spíš dělkama a vypískal je, že prostě tam jenom bejt. To bych tam právě nedělal, jako, no. to je jako... Já jsem chtěl ukázat, jak se to dělat nemá, jako. Jo, bych chtěl ukázat, jak se to dělat nemá. takhle ne. Důležitá je ta kvalifikovaná diskuze. Když se vlastně polepí to město, máte na to 30 dnů a lidi mají pocit, že teda té demokracie bylo učiněno za dost, ale vlastně ta diskuze ve velkých městech v Evropě probíhá mnohem déle a jsou do toho zapojeni odborníci a... Teda neprobíhá vlastně vůbec, že to bude jedna diskuze, ale možná, že někomu bude připadat, že vlastně probíhá, takže no to by mělo být hlavně takové upozornění na to, že je to teda, jak to jde rychle bez průtahu, bez té diskuze. A je to na beton. Ne, jako my jsme na tom pracovali, jako nebylo to jednoduché, to si nemyslete, pracovali jsme na tom, ale tak nebylo to zadarmo taky, že jo, co si budeme povídat, nebylo to zadarmo, ale skončí tady ten měsíc. Máme si známý, ne? A potom tak ještě jak 3-4 měsíce se to schválí a jedeme na to, jedeme. Nic nás nezastaví, nic. No ale co budete dělat s tím ministrem pro místní rozvoj, jestli? Na tom se pracuje. S tím už jsme v kontaktu, ne? Na beton. My jsme na to. Beton. Jo, takže máte tam taky nějaký páky. Jo, říkám, je to v konceptu, to je úplně to první. Tak když si to rozkliknete, tak uvidíte, že tam jsou všude samý zelený plochy. Kromě pár plošek, který se stejně, je tam jediný nebezpečí, třeba ten meander Botyče, tam třeba by asi se nemělo stavět, podle názoru no. Asi jarniky bych řekl. A i třeba podle mýho názoru, protože to je chráněný území. No. Ale jinak ten územní plán, ten je zpracovávaný dobře, jako. Jo, možná asi bychom se třeba na něčem neshodli, jestli jste aktivisti, jako to já nejsem aktivista, ale jako je to takový to, je to menší, je to ještě víc než menší zlo prostě, jako je to dobrý, no. Ale celoměstský významný, to je to, co se narychluje třeba ještě, než do toho vstoupí tenhle plán, že pak už vše skončí. Víme, jak to vypadne. Vy to. To rychle stvrdne. A teďka musím takovou naši hymnu, jo. Je ta písnička, mně přijde, že když to skládali, že to bylo jako... Ona. Na to vychází všechno. Já si myslím, že by nás tady měli odklidit, kdyby na záběry. Já si myslím, že dneska kamery by bylo dobrý, kdyby nás tady jako odklidili, dneška docela agresivně, ne? A přijdou ty pravý, ne? Tak to přijdou ty pravý, jako. Thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure. I consider it a shame. Si provedl internetový stránku s výrokovou
proto její výkresy začínají velkým písmenem V. Podle stavebního zákona je těch výkresů povinných méně než kolik jich tady vidíte. Je to výkres základního členění, hlavní výkres, výkres veřejně prospěšných staveb a opatření. My jsme pro potřeby Prahy těch výkresů museli vyrobit více, protože především hlavní výkres, tak aby byl srozumitelný, bylo zapotřebí podle jednotlivých koncepčních témat rozdělit dále ještě na prostorovou regulaci a veřejná prostranství, na dopravu, vodní a odpadové hospodářství a energetiku, elektronické komunikace a kolektory. Všechny tyto výkresy nebo většina z nich má ještě variantní verzi, ve které je zobrazena celá řada dílčích variant. Výkresy územního plánu v té závazné části jsou provedeny v měřítku 1:10 000, tak jak to předepisuje stavební zákon, a pro celou Prahu vychází počet listů obvykle na 13. V některých výjimečných případech je to buď 14 nebo o